Ahoj lidičky, vítám vás. Je mou povinností vás informovat, že toto video je záznam z mého livestreamu. Budu moc rád, když se budete bavit, ale ještě radši, když se stavíte na můj kanál na Twitchi. Odkaz mi je obsát tady někde nad hlavou, případně pod videem. Takže očekávám na macatý followy, jinak vás bude bolet předkoška. Jasný! Tak zatím a čau čau. Ale na Andromedičku. Tady musí poslouchat žádný dvě píče. To má Andromeda výhodu. V Andromedě nemusí poslouchat žádný dvě blbý krávy. To je super. Je úplně super. To je přelice pozitivní. Tak jo, bebe. Tak, kam jdem prvně? Půjdem dělat ty monolity prostě. A je prostě prvně, pojedeme fakt udělat ty monolity, vole. To prostě jako nemá relativně. Extreme cold is detected, Pathfinder. Ještě, že takhle nerozbitý ten nomád, ty vole. Pek reak. Ten nomád naštěstí takhle fakt totálně nezničitelné, takže to je super. Aspoň, že tak, ty vole. To se asi nemusí bát, že by praskula, když tady je minus nějakých 56-4 stupňů, vole, takže... Jako při minus 54 stupňů se asi fakt nemusí bát, že by praskula, tak... Activating automated forward station deployment. Ijara is a research station, mostly focusing on Vol's geology. Let's see if someone here needs help. Tak. Orbe se zmínil o Angarasky, kteří byli zatím z Kety, někdo v Hajáře by o tom mohl vědět víc, ok. Ale my jedeme dál a... My jedeme dál. Jo. Mining zones in this region are available, Pathfinder. I've added them to your nav system. Shit. Jsem to trošku převrátil, sráč. Stává. Mám zaprvé přídavný pohon? Já se nevím na prdel. Mám ty vole, ty vole to nevědu ani s přídavným pohonem. To už je docela vážný, když to nebude s příjemným pohodem, ty vole. No já si nezvíc zajízdíme prostě. Proskoumáme asi ty oblasti. Aby se si prostě, aby se pak, mohli už jenom portit. Ono to hodně usadní, jo. Ono to hodně usadní. Bude ten 15 minut, ale pak to uvěří jako silně, ty jo. Pak to hodně to bude pít práce, vole, ty paleže. A máme druhá. We are nearing the nav point provided by Sokar Isov on Aya. Activating automated forward station deployment. Our histories say there were once flower meadows on Vol. So this is colorless beef. Whatever you think of it, this is a beautiful planet. They said it was a golden world. I'm still reeling. Tak, hala, rovnou to vemem sám. Mining zones have been added to your nav system, Pathfinder. Aspoň mi tu pátelský prostě nemohlo. Aspoň ta plátka bude zkoumaná, bude mi jde co je. Bude se moc všude portit, to mě si kletu. Detecting local frequency interference. This could be affecting planetary communications. Let's check it out. That looks like Ked Tech. Vypadá jako Ked Tech. Remnant sight ahead, Pathfinder. It could have defenses in place. Pojďme.
I'll start with Zemo. We get him made camp. Be careful, Ryder. Plne v pohode, ale... Heads up, remnant sight ahead. Ty vole, co je tam, to? Pusty. That's Ket technology, Ryder. Here they come! Pohode. Ty vole, to vypadá zajímavé, dáme to. Active remnant in there. Let's check it out. Activating automated forward station deployment. Tak, co je to dosto? Čekat, další stanoviště. Čekaj, přistav mi tam, tak, výborně. Další je tady. Added to your nav system, Pathfinder. Pretty intense catch. Suspicious overcompensation. Ty vole. Ah, sláč. Zajímavá kapulka. Fakt zajímavá. No prdele. Super. Sedíme na sedmi šipu pepsku, pane. Hrozně mě svědí nás. Úplně strašně. That looks like Ket salvage. Be careful, Ryder. Pane. Jsem opatrnost ve jméně, vole, bez tak. Buďte v klidu. Ty vole. Dobrý. Pathfinder, I detect heavy weapons fire nearby. Nevím, kde je, ale vole. No, on se najde, vole. Platíčka, nemám v sobě pojetí, kde fatíte, takže máte docela smůlu, já se musím vysprkat, nebo doma je celý příklad za chvíli. Kurva. Dobré. Jo, a kde jako v fajtě? Nevím, kde jsou. Nevidím žádnou střelbu, ani já slyším. I don't like the look of those Ket machines. Nevidím ani jedno. Activating automated forward station deployment. Tak, hodně se stanici. To mě rovnou zahře. Can you imagine the heating bills if we settled here? Tak, easy. Did your people have plans to settle here? You seem easily affected by the cold. Mining zones have been added to your nav system, Pathfinder. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. To jsem rád, vole. Tak, tady ještě jedno záru teda. Někde. Je to daleko? To bude za tou horou, takže já to budu, že bych to musel se jít popět. Ale zkusíme vidět ty hory, tady já, jo. Tady to už dobinou, třeba, co? Ale tady je rozhodná, tady to bude. Tak,
tady to projedem, pohoda. No vidíš, už jsme tady, vole. Activating automated forward station deployment. Krása. Tak, pora. Tady se dostaneme v druhou stranu, takže to ne. Tady teďkon jdeme sem, jo. A to se přenesem už. To už se přenesem. To už je zbytečný, jako to takhle jezdit. To už se přenesem. A... I'm reading a normal temperature range, Pathfinder. Další jeskyně, jo. Tady těch jeskyní, to je rozumí. Že mám nějaké super výkonný vozítko, tyjo. Já zde veze úplně kamkoliv. No. A tamhle. Automated protocol. That's Tetrix, according to my map. Hey, can you help me with something? There's a wraith cloaked near you. I lost its movement. Will you scan for it and let me know where it's hiding? Přízrak. Ne, co to znamená, že se kolem někde chodil na svou hrává přízrak, ale... OK, vole. Takže. Kromě toho jednoho tady vzadu mám všechny. Jo. A jdem na monolity. Jeden tuhle skvěnou pán tuto řád. Zářím tady to stupá. Můžeme tady dřív asi vrchem? Ale prostě se ne. Kap se nahoru, kámo. Zdráš, já ti věřím. No, si. Pohada. Takže tři glyfy potřebujeme zase, no, klasika. Takže. Jeden. Dva. Tři, jo, ok. Tak, to asi přeskáčem teda tady. Počítám, co?
Jako je to. Jo, nevidím to takhle. A je super. Hodnej sráč. That should complete the glyphs pathfinder. Tak. Šutem s tebou. Pěkně, tak jdem luštit, ty vole. Jo. OK. Ty pičo. Ty vole, tohle je zapeklitý, protože oni sráči, oni jsou chytrý, ty vole. Oni jsou chytrý. Tohle to chybí tady. A nemůže být ani v jednom z toho zase, takže to je jasný, že to bude muset být tady. Jo? Tím pádem tady musí být tohleto. Jo? Chápeme se, chápeme. No, nechápeme se naprosto, je pičus, vole. Něbe, vole. Něbe, vole. Potřebuji sem dát tohle. Takže počkej, tady mi chybí co teda, vole, tady mi chybí tohle hovno. Jo. Tohle hovno. Tohle. Tohle. A tohle. No jasný, že tohle nemůže být tady, protože to je tady, vole. A tohle nemůže být tady. Ty krávo, mi nějak nefunguje mozek teď, ty vole, vůbec jako. Já potřebuji ten bod, od kterého se odrazím. Já potřebuji ten bod, od kterého se odrazím. A ono už to potom půjde, ale kurva. Hej, oni jsou, tohle se zapeknutý, protože vždycky, když si potrudíš jedno, tak se tím zároveň potrudíš i druhý, hej, tak to je na píču. OK, víme, že tady ta mrtka nemůže být ani tady, takže musí být tady prostě. Jo, protože nemůže být ani tady. Jo. To víme 100% a zcela z jistotou. To samý, tohle ty šipky nemůžou být tady. Ani tady. Takže ty šipky musí být tady, vole. Jo. Protože tady je šipka, která blokuje tohle, a tady je šipka, která blokuje tohle. Takže tohle tři jsou zablokovaný a musí být tady teda v tom případě. Jo. To stejně platí o tyhle jebce. Nemůže být tady, ani tady. Tady tohle ta mrtka musí být tady. Jo? Easy. V tom případě tady musí být tohleto. Jiná možnost není. Zároveň s tím teda, tak tady musí být tohleto. Taky není jako zbytí. Jo? OK.
Ty vole. Jíčko šipky tam máme teda, no. Tady nemůže být tohle sto, a nemůže být ani tady, takže tohle stamatka musí být tady. Jo. Ičko tady nemůže být tady, takže Ičko musí být tady. Tím pádem na tady zbývá tohle sto. Jo. Vypadá se na to hezky, hezky čistí. A tady musí být teda Ičko. Správně. A tady tak musí být tohleto. Jo? To znamená, že tady musí být tohle. Tady musí být tohle. A tady musí být tohle. A když máme tohleto, tak v tom případě tady tu děláme úplně jenom že tohle ten sráč. Tady nemůže být ani tohle, musí tam být tohle. Tady nemůže být, tady musí být tohle. A tady musí být tohle. Voda. Najít vždycky jenom ten bod, od kterého se člověk odrazí. Ten jeden bod, který tam prostě člověku chybí. A jakmile jakoby, on je to udělaný způsobem, aby člověk se odrazil opravdu od toho jednoho bodu a šel od jednoho bodu druhýmu. A zjišťoval, že hala, aha, takhle a takhle nemůžu, musím takhle. Prostě jo, je to jednoduchý princip, ale učil se v tom člověk samotá, no. A teda mě dneska nějak moc nefunguje mozek, upřímně, tyjo. Dneska nějak moc jako nějak to nefílu úplně, jako tu, aspoň průměrnou inteligenci, tohle. Dneska u mě tam aspoň průměrná inteligence, jak se trošku schovívá, tyjo. Nějak to úplně cítím, tyjo. Jo, oni jsou takhle, aha, u sebe. To je dobrý. To se mi líbí. Jak jsou takhle u sebe. Aspoň musím někam úplně mimo nějaký prdlový zhoty, to je super. To se mi líbí. To se mi hodně líbí. Jo. Zlomba. To je rebu po řece, vole. Čau, kámo. Pozdravu po cestu, jo? Můžete jedno z těch Angara heaters in here? Nomad's heat isn't doing anything for me. It's not that cold. Let it go. Neboj se. Za chvíli to půjde tu bohře, vole. Neboj. Jo, já už jsem se skákal ten lot, ty vole. What the fuck? Tá, pojďte vy, čupky. Á, hele, vidíte, ty vole. Já se kráterem, pohodíčka. Úplně ideálně, ty vyšte. Čamočka. Life support restored. Giving shield assist. Takže, nemáme glyfy. Ne, tady teda. Kaš. Někde. Ne, a kde máme? Další je... Tady na tom jsem nahoře. No. Je to tak, no. Já si jde tady nahoře. A poslední byl...
Poslední je. Ty vole, kde je ten poslední? Kde je poslední glyf, ty vole? Hej, tak jsem dement já, nebo. Je, oni jsou tady dva vedle sebe. What the fuck? Aha. Tak, to se nečekal. Další? OK, baby. Ne, tohle jste úplně, tohle jste easy, protože tady máte... Tady je to jednoduchý, tady máte tohle jste dvě hovna. Takže tady nemůže být ani jedno z toho vedle. Jakož Ečko už tam je, tak vole... Tam chybí tohleto, to tam chybí. A nemůže být tady, takže bude tady, to je úplně easy. Jo, a tím pádem zjistíme, co nám chybí tady, a tady nám nechybí tohleto, chybí nám tohleto. Easy peasy, vole. Tak. Takže. Tohle tu bejt může. Může. Tohle tu bejt. No počkej, nemůže, vole. Sendament, nemůže, to máš tady, vole. Tady nám chybí co? Tohle. To musí být tady teda. A chybí nám... Tohleto? Jo. Tím pádem tady musí být tohleto. To máš... K tomu, OK. Takže mi potřebujeme dát dohromady. Tenhle ten, takže tady musí být tady. Já jsem to přel. A tady bude teda tamhle ten. Jo. Tím máme komplet tady. Ten nám teda chybí tahle svině. Teda chybí i tady, ale tady nevíme, jestli bude tady nebo tady. To ještě nevíme, takže to ještě nemůžeme. Ale chybí nám tato pytlovina, takže tam musí být tady, protože tam už být nemůže. A tím pádem nám tady chybí tamhle ta kravina. Jo? OK. Tady nám teda chybí co? Ečko. Tady nám chybí Ečko. A tady chybí stříčka, takže tam musí být tady. A tady zároveň bude Ečko. Tady nám chybí co? Tady nám chybí troj. Tady se troj píča. Jo. S tím, že tady nám chybí co? Stříčka, která musí být tady, a Ečko. Ne, Ečko tam máme. Čárkovaná sračka nám tam chybí. Jde. Hey, I'm getting better at this. Já přece nebudu úplně totálně blbej. Ach jo. Čím malým jsem naprostej nemet. Ale tohle stočí, já chci sejmout. Počkej, hovno, neměříš takhle. Nasolte tu svině! Vypadá jak malý kaiju, ty vole.
On bez má vypadá jak vole kaiju z Pacific Rimu, jo. Jak tam vylezli dva předtím. Ke konci, vidíte. Jak ten, co byla elektromagnetickou píčvinu na zádech, vole, jak jim zlikvidoval letru. Vypadá úplně stejně to. Tak. Teď budeme potřebovat asi nahoru, co? Asi ano. Budeme potřebovat nahoru. A tady po těch z těch plninách hezky až po sedmém odletu. Jo. Žádný stres. Zajímavé, co jsou tyhle ty? Co jsou tyhle ty píčenky? A já nevím, co jsou tyhle ty píčenky? Co jsou jako nějaký vole, stanice vědecký? Nebo co to má být? Vlastně? Tak, poslední monolit. A na mnou loutu. A hnedka tady bude teplej, co vole, věř to mi. Hnedka ta poeta bude příjemnější. Nebojte. Ale já si rovnou zajdu, ještě předtím, než to udělám, tak já zajdu dozadu. Pro ten bod. Ať se můžeme pohdit, a jsme to tady mohli přijmout, potom můžeme odpohdit. The resistance fights so our children may one day be free. They're a tough bunch. I wonder if the Angara would let us train with them. I'd like to see their methods. Angarani s těma fighty asi hodně dlouhá. Byla asi hodně dlouhá válka už to. Byla tady taky něco, Activating automated forward station deployment. Tam je něco, je? Taky něco. This is how we get into the Ket Command Center. Okay. A co tady to zniček, hezké, jo, tady zase nějaká takhle stanice, ty jo. Prostě s glyfem, jenom prostě na random hozený glyf, ty jo. This area can be mined for resources. You can extract minerals by your mining interface. Environmental temperatures are within acceptable limits. This is beautiful. Yeah, this is incredible. The pillars of ice? We call them Gesh Azath Leon. Hands reaching for the stars. If that remnant site is active, we should be careful. Tak jo, jdeme tam, vole. Nebo trávíte vymočky. Takže počkat, kde to máme teda? Kašte. Ne, tři glyfíky teda, jo. Takže. Aha, oni jsou nad ledem. Tak musíme nahoru teda, sráč. My bad, musíme nahoru hezky nad led, vyfatit ty sráče, co tam otravujou, a pak si vemem naše glyfy. Lepší jsem ze všech. Nikdo nikdy nebyl lepší jak já.
Tady nám vedou ty knifíky. Čeká, kam to vede? Čeká, kam to vede? Jeden. A... No za jeden. Kam jde ten zbytek? Hej. Aaaa, vole! Kámo, to je tak nepřehledný. Prostě... Proč? Je to tak divný. Kámo, jsem dement já, nebo vole, co tady jde, ty vole? Tak kam to vede, debile? Tf. Odvezu mě. Já si brdel. No a kam vede ten poslední, mi řekněte. Tam já se podívám určitým směrem a ten, a ta cesta zmizí, ty vole. To je jenom, já se musím podívat dolů, třeba bude dole ten poslední, vole, co já vím. Co já vím. Ale už je to možný. A je fakt všechno možný, ale kdo ví. Tak ještě, ty krávo, ještě jednou. Takže. Chybí nám tu tohle hovno, takže musí být tady. Jo? Jenom chytím, pane, nám tam chybí co? Tohle tam máme. Tohle tam nemáme. To chybí i tady. Tady být tohle nemůže. Musí být tady, v tom případě tady. A tady následně teda chybí co? Šipky, jo. Easy. V tom případě tady nám chybí šipky, jo. Ne, nechybí, hovno. Hovno, šipky máš. Ne, chybí na tady šipky, jo. V této řadě chybí šipky. No víte, tak to už máme první problém, jo. Debile, ty jsi úplně blbej. Ježa, jsem kretén, vidíte to. Tady to vidím, ty vole, že to tam mám v té řadě už, ty vole, a víš, já jsem dement. Tady by chyběly šipky, takže šipka musí být tady, to je úplně jasný, ty vole. Tím pádem tady bude... Tohleto. Následně tady... Bude tohleto. Tady teda bude... Tohleto. No, vidíš, blbečku. Úplně tupej, vole. Tady chybí šipky. Takže musí být tady. My tady být nemůžou, že jo. Takže tady bude tohleto. Ne. Tohleto ne, tohleto tam máme, tohleto. Jo? Easy, vole. Tak, tady nám chybí co? To tam máme, ale chybí nám tady tohleto. Jo? To musí být tady, protože tady už to být nemůže. Tady bude... Tohleto. A? Tak, tady chybí šipky. A šipky musí být tady, protože na druhé straně by šipky už nemůžou. Takže tady bude...
A tohle to. Jo? A tady nám chybí tohle to. A tím pádem nám tady chybí tohle to. Pohoda. Já vím, asi nejlepší. Nice work, keys. Tak, kde máme voltík? Vchod, v prosvěte, vchod do voltu. Tak to se mi nevypadí ani portit, ale v tom případě. Tyjo, já si myslím, že to bude někde dál, ale on je to fakt doslovně mezi nima, tyjo. Tak nic. A myslím, že to bude dál. Jsem to radši tady objevil, ale ono to je akorát mezi nima. Takže pohoda. Tak, už tu bude teplý za chvíli, nebojte se. Kde se odsvět, co? To? Kde je východ? Jo, tady je východ. Už tu bude za chvíli teplý za tý paletě, vole. Už tu bude teplý. Jále. Už se tady za chvíli ohřeje, vole. Šalalalala. Za chvíli to tady už ohřejem. Tak, vy slunce. Odevout. Au. Support systems offline. Au. Vzal trošku elektrošoky, no, se stává, vole. Možná zase trošku přes píču od nějakého elektrošoku, no, se stává, vole. Pohoda. To stává. OK, Remnant Vault. Let's get this place up and running. Klasika. Well, we turn the power on. You'll need to locate the console to activate the purification field pathfinder. A já si to nechá otevřít jen tak, jo, prostě, no. Jen tak se otevřeš, prostě, jo. Takhle se zase otevřeš, jo? Wow. Neveřím, ty vole, mama. A ona je pravda, že Volt je jedna z těch prvních, jakoby... Aha, já byl do zpátky, vole. Life support systems are in peril. Decisions, decisions. Cože? Jak, vole, padá? Dáš si prdel? Pathfinder. That will affect your shield. Mě to jako rozprcává ještě tady vevnitř. Life support restored. OK. Dobrý vědět, ty vole. Dobrý vědět, že tady rozprcává, ty vole. I will highlight the ones you need. Did.
Já vůbec nevím, co to udělalo, jako, ale v pohodě. Jako absurdně je to, čím se to provedlo, jako. Co? Dick? Nemám všechno, co tu dělám. No, až jedna, co to dělám, budu zkusit druhou stranu. No, vůbec pojď, co to dělám. Vůbec, jako. Vůbec se vám pojetí, ty vole, co tady, jako, vymyšlím. Fakt, vůbec se vám. Vůbec. Ne. No, vůbec se vám pojetí, co jsem se tam pokoušel, jako. Ne. Kámo? Tam už se jako nekrčí lidi, ne? Tady jsi ještě sráčil. Bočko. OK. Zdrtič, vole. To se teda rozdrtil, puse. Ole. Ty jsi mě rozdrtil, kámo. Úplně hrozně. Kámo, hrozně jsi mě rozdrtil, víš co? Mačka. Fucking stejnice, vole. What up? This console will activate the purification field. You may want to sweep the area. Before this place tries to kill us, you mean? Okay, get ready to run. Here it comes! Go, go! Tak, běžíme, vole. Tak.
To mi je úplně jedno, že by mě poslali, vole. Kámo, seru na poslali. Kámo, já ti seru na poslali, já se sebe vrát nebudu. Mě to je úplně jedno, vole. Mě to mě poslali jako. Mě to úplně šumák. Mě to úplně šumák, to mě poslali, vole. Tak. Pohoda, napletí, už tam nebudou mrzout koule. Tak, na planetě už tam oficiálně neumrznou koule. Furt tam asi jako bude chladnějc, ale... Uvěřte, to bude dost lepší, než to bylo. I'm reading a temperature decrease. Tak, už bych si měl pojít. Pathfinder, air temperature has increased by 13 degrees since activating the vault. No? With a reduced cloud cover, solar energy will escalate dramatically. Our people can start a life here. No, vidíš, vole, pohoda, spravený já. Jsme nejlepší, vole. A. Máme domada. Tak, paletka se bude hezky ohřívat, to je to. Pohoda. A nám neumrzou koule. To je velice pozitivní. Cokoliv, co by zahřeje koule a zlepší vole nám život, tak stále to práce. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. OK. Protože nějaký surky musel najít, ale. Víš? A svoje muze, no. Máš to ani hamra. Remnant site has defenses in place, Pathfinder. To vůbec se zajímá, kámo. Tohle je dobrý odstrčený místo, ale na základu. Tohle je dobrý odstrčený místo na základu, hodně dobrý. This site is viable for an initiative outpost, Pathfinder. Tak. Další pajetka skolnozována. Hello again, director. How close are you keeping tabs on me anyway? As close as you'd expect when you're inserting us into local concerns. Real talk, Pathfinder. Aya's Governor Shai is already up my ass about this outpost. If local Angara weren't on board, we'd have a problem. We are good, right? As much as you've brought us, we can't afford to anger the neighbors. Procedure was followed, as I invented it. Don't worry, we were invited. Good. We need every drop of viability, especially after this Kett facility. This is the last one, Pathfinder. The last golden failure we thought we'd lost. You did it. And no doubt it will draw scavengers. Check the Knoll system for Dr. Kennedy's trackers. We need to determine her status. Time for the uncomfortable bit, Pathfinder. The flag waving. I'm supposed to summarize Vold? As much as anyone can. You need to see this place. I've laid the groundwork, but there's so much stardomiště. Vold is not just about survival. We know it. The Angara know it. It's the takže máme všechny planety skolonizované, které jsme chtěli, jo? OK. To je dobrý věc. To znamená, že máme i všechny valty, teda to říkáme. V tom případě znamená, že máme i všechny valty a už teda nebudeme muset dělat žádný monolity nic a můžeme se vesele vrnout na brutalistiku hlavních misí. No, to je dobrý, to se mi líbí. To se mi kurva líbí.
Můžeme si, no, ale máme kostru. OK. Takže máme všechny planety skolonizované. A protože nám zmizel ten kostrácký quest, že jo? No. No jasný, kostrácký quest je pryč. Tak jdeme najít teda perifonu tady. Jdeme najít tu perifonu. Ať můžem hledat tu asarijskou, tu asarijskou archu. To je poslední, co nám chybí, najít asarijskou archu a můžeme zase jít do prdele. Můžeme jít do prdele z této planety. To je nádhera. To se mi líbí. We are nearing the nav point provided by Soka Esau on Aya. Pathfinder, this area can be mined for resources. You can extract minerals via your mining interface. This would be the perifauna. Ice or mineral deposits may be reflecting false positives. The real signal must be relatively close. Ale tamhle, něco doutná, to bude možná to lepšilo. That's a signal beacon, used by Angaran civilians. It's a distress call. Got it. We should see if we can lend a hand. Ty keťácký mrtky. Co je ty kecká píčo? Azdar. Sráči. Thank you for the assistance. Any enemy of the Ket is an ally of ours. What is this? We thought there were civilians who needed assistance. Not this time. This was the resistance giving the Ket what they deserve. There's a group that's been attacking shuttles, killing and scavenging from innocents. I knew the beacon would attract them. They'd come here to find unarmed, easy victims. What happens when a real beacon goes up and the Ket slaughter everyone, thinking they're resistance? They were already doing that. These actions have put more in danger. Enough talk. We have more Ket incoming. Ciao. Pokrypte ty mrtky! Voilà, jebe ty. Kámo, tak rychle. Kámo, to kolik vás tu je, ne, čudáci?
Najebe vám? What the fuck? No, třeba prdel trošku. Jsi se mnou trošičku jako decentně vytřeli prdel? Sama jako trošičku vytřeli jako regulárně prdel, vola. I knew the beacon would attract them. Myslím si nějaký krytí, jako bylo trošku inteligentní, nic bylo. Temperatures are within acceptable parameters. Dar, bola. The temperature is falling, Pathfinder. Dar. Pojde, jo? Pokane. OK. Přesnáš se dozadu, hele, tady by něco mohlo být. Tam by něco mohlo být. Ambient temperature is not. Tak.